Potom významnou částí nebo významnou aktivitou, co výbory dělají, že jezdí na zahraniční cesty. Je to naše povinnost, musíme to dělat dvakrát za rok vyjet. A vždycky je trošku obtížné najít zemi, která by byla vhodná pro tu cestu. Pro životní prostředí je to trošku jednodušší najít cestu, najít nějakou zemi, ale i tak. Takže my jsme byli ve Finsku, letos jsme byli ve Švédsku, kde spíš je to inspirace pro nás. Vždycky se bavíme s výborem, jsme v parlamentu, mluvíme jsme třeba na ministerstvu. Když jsme byli v tom Finsku, tak jsme byli i v Rovaniemi, byli jsme se tam podívali v nějakém lesnickém středisku, kde nám říkali, jak oni nemají problém s kůrovcem, ale zase třeba s nějakým jiným broukem, který žere borovice, myslím, takže taky, a jak mají hroznou obavu z klimatický změny, protože tak, když bude postupovat směrem k ním, tak tam přijde i kůrovec a z toho oni mají opravdu velký strach. Takže pro nás ty zahraniční cesty jsou velmi inspirativní, takže to je jedna část, pak jsme byli v Gruzii, v oblasti Tušsko, kde Česká republika dělá rozvojové projekty. To je pro nás hodně zajímavé, protože zase tam my můžeme něco přinést a to je takový jako hezký pocit. A tady vlastně na Hořevských horách jednak děláme projekty na podporu lokálního zemědělství, takový ty malé formy. A tady zrovna jsme byli někde, kde nám ukazovali, že mají dokonce něco jako územní plán, jak stavě, jaký stavby se můžou stavět v tom regionu, jaký má charakter, jak z jakého materiálu a tak. Takže to vypadalo růžově, ale pak, když jsme jeli domů, tak jsme viděli, že tam vznikají nějaký betonový haciendy, takže místní samospráva povolí něco prostě místnímu bosovi, bez ohledu na takový úžasný materiál. Letos jedeme zase do Bosny a Hercegoviny, protože tam taky Česká rozvojová agentura má nějaké projekty, Česká republika, vlastně je to naše asi jedna z šesti zemí, které jsou zahrnuté do té rozvojové spolupráce a tam hlavně budeme, je tam znečištěný ovzduší velmi a potom problém, že chtějí stavět hydroelektrárny na řekách, horách a to je teda docela problém. Proto jedeme do té Bosny. Tady jsme se setkali s ředitelem DG Klima z Evropské komise, panem Petricionem. A to bylo pro nás velmi užitečné, protože on představoval vizi Evropské komise, která se jmenuje Česká planeta pro všechny a je to vlastně vize, která by měla zajistit, jak Evropa by měla být prostě moderní, prosperující, udržitelná a čistá prostě pro obyvatele a že by měla být lídrem vlastně v oblasti klimatické změny a reakce na ně. A naše vláda se k tomu postavila velmi negativně, takže my jsme měli to špatné informace od našeho ministerstva a díky vlastně té komunikaci s, rovnou s Evropskou komisí jsme se dověděli, jak se věci mají. Takže i pro nás je to vlastně velký zdroj informací, který k nám přes ty všechny kanály, které dneska by člověk řekl, že ten svět je otevřený a internety a všechno, ale stejně je tam velká bariéra mezi tím, co se opravdu děje na poli Evropské unie, Evropského parlamentu a tím, co nám sem tady jako prosakuje skrz prostě kanály vlády a ministerstva. Hlavně to jsou velmi odborné materiály, které často nejsou přeložené, ani nevíme, kde jsou uložené. Takže my se snažíme komunikovat se světem, v tom jsme docela ambiciozní a asi výjimeční na celé půdě poslanecké sněmovny, že se pak jako snažíme. Já jsem pak také byla v Evropské komisi, se podívat, co tam pracují. Stejně tak jsme vlastně měli přímou konferenci s OECD, kteří zpracovali zprávu o stavu životního prostředí v České republice, která moc dobře nevyznívá a nám je ministerstvo úplně zatlouklo, když tady byla prezentace, jak nás nepozvali jako politiky. Takže my jsme trošku pak obešli a pozvali jsme vlastně zpracovatele, takže přes prostě tuhle videokonferenci jsme s nima na výboru komunikovali a pak jsme tam teda i jeli. Takže pak se snažíme být ambiciózní v tomto. Taky byla prezentována zpráva Geo6, to asi víte, to zpracovalo OSN. Ministerstvo to prezentovalo úplně bez jakýkoliv mediální podpory, bylo to v technický knihovně, kam přišlo pak jako pár lidí, bylo to docela jako smutný. Ani ty materiály nepřeložili, takže my na vlastní náklady s nimi to teďka necháváme překládat, aby se to dostalo ven. Takže ty informace nejsou moc pozitivní. A teďka Evropská komise přišla s nějakým zase zhodnotícím materiálem, který hodnotí dodržování životního prostředí v České republice, má to asi 100 stránek, taky to moc není pro nás lichotivý a stejně tak to
není vůbec veřejná, nebo není aktivně zveřejňovaná ministerstvem nebo orgány ochrany. Takže my se zase snažíme to dát ven nějak. Tak. A to je za mě všechno. Chtěla jsem jenom vlastně ukázat, jak ten výbor pracuje a to, co my můžeme dělat, je opravdu se snažit, aby ty členové výboru byli informovaní a na základě těch informací rozhodovali lépe. Takže často, když se bavíme třeba s kolegy, máme tam na kolegy SPD, kteří, když se s nimi bavíme třeba o těch lesích, tak oni to chápou, vlastně už jsme byli tady na cestách v České republice, takže oni to jako docela už rozumí nebo ví, jak ty věci mají. A když pak přijde na hlasování, tak hlasují proti všemu, prostě co nese ten pozitivní změnu. Takže hlasuje se politicky. Ten kontakt, jako by se tak rychle dobřela, jak tam máte na sebe. Nevím, jestli tam to bude, když se to bude. To už teďka bude, to je tohle. Jo. Ten hlasa má Piráti CZ. Jinak výbor je veřejný, takže my normálně na stránkách poslanecké sněmovny zveřejňujeme program, když někdo chce přijít a vystoupit k tomu programu, což se i děje, většinou to dělají nevládky, že pak přijdou a něco nám tam řeknou. Teď jsme tam třeba řešili výjimky BATů, které jsou výjimky na znečišťování ovzduší velkých uhelných elektráren a byly tam lidi z Franka Volna a vlastně dokázali to, co tam třeba říkali náměstci nebo náměstkyně Peštová z ministerstva životního prostředí, že teď se zvyšují nějaké hranice pro tu, tak oni pak tam dokázali věcně nám ukázat, jak je to celý nesmyslný a že to jinde jde a jiný Německo to dělá, Francie to dělá prostě úplně jinak a my tady tvrdíme, že to nejde. Takže to je vždycky dobře mít vlastně to srovnání, že to opravdu jde a pak my tím můžeme argumentovat, protože my samozřejmě žádný moc odborný zázemí v té poslanecké sněmovně nemáme, máme parlamentní instituce, který se jenom zabývá legislativou, každý máme nárok na jednoho asistenta, že který spíš řeší adminobyrokratické věci a to odborní vlastně moc nemáme. Já mám teda štěstí, to bych chtěla říct, že já, pan kancléř mi povolil poradkyni na menší úvazek a je to Jana Moravcová, to lidi znáte, takže pro mě to je úplně jako báječný, že mám takový člověka při ruce. To vyhodili z inspekce, abyste jako byli rovnězlení. No a je to taková jako satisfakce, když ona tam sedí na tom výboru vedle mě, naproti sedí náměstkyně Peštová, která za tím její vyhození stojí, že jo, ale prostě, je to fajn vlastně. Takže kdyby vás zajímala nějaká konkrétní legislativa, tak jsme řešili. My nabídneme výboru lesy a systém obchodování s emisními povolenkami, který je po revizi a z kterého teďka plyne mnohem víc peněz. Opravdu jako budou to stovky miliard v tom novém období a je o ně velká rvačka a ministerstvo financí se to chce stáhnout do svého rozpočtu, do státního rozpočtu a nechce to dát, aby ty peníze šly prostě na ochranu klimatu nebo na životní prostředí, takže tam bude teďka velká bitka, co s těma penězi mají. A teďka to jsem říkala tady mojí Mírovi, že příští týden bude na plénu biopaliva, kdy Piráti dali pozměňovací nebo novelu zákona o vzduší, kde by se mělo zrušit to, že je povinnost přimíchání biopaliv do pohonných hmot. Takže to vidíme jako velmi pozitivní třeba. Děkujeme paní poslankyni, můžeme si pan referát o tom, co všechno se děje v poslanecké sněmovně a okolo. A keďže sa mi dostala informácia, že bude skôr odchádzať, tak tú diskusiu, ktorá bude generálna na záver, tak ušetrila pani poslankyňa čas, takže sa páči, máte otázky, Jirka? Já jsem k tomu jenom chtěl doplnit něco, co tady nebylo zmíněno, že Česká pirátská strana teda má 3 křesla v Evropském parlamentu a že v Evropském parlamentu ty 3 poslanci jsou v té frakci zelených, takže vlastně je to úplně řádový skok z hlediska těch českých poslanců. A ještě v době, kdy teďka vlastně v tom parlamentu se přeskupily ty síly a ty zelení tam budou hrát docela důležitou úlohu. To je čtvrtá nejsilnější frakce a bez nich většina věcí nebude prohlasovat. Jo, takže... Jo, to určitě bychom teda zklamali, my jsme doufali, že tam dostaneme i jednoho člověka, který se zabývá životním prostředí.
nepovedlo se, každopádně on tam bude pracovat pro ně nějak v tom týmu vlastně expertním částečně a částečně pro mě, takže my budeme mít jako dobrý kontakt mezi Poslaneckou sněmovnou a Evropským parlamentem, což myslím tady hodně chybí. A navíc máme na to jako cíl, že chceme, aby jsme hodně zveřejňovali, co se tam děje v Evropský parlamentu, o co opravdu tam jde, co zrovna důležitého se tam projedná, protože podle mě tady velký deficit, že lidé moc nevědí a vnímají díky tomu evropskou asi instituce Evropské unie jako takový trošku marný a spíš jako obtěžující, takže doufám, že ten obraz trochu napravíme. 80% environmentální legislativy nám dává ta Evropská unie skutečně, jo? A naštěstí to teďka vypadá, že to, jak se nám Babiš chlubil s tím, že zablokoval, jak se ty klimatické opatření, tak tam přišli na to, teda, co mám poslední zprávy, že vlastně se to bude qualified majority, takže to nemůže ten Babiš zablokovat. Jo? Takže to jsou mé poslední zprávy. Teda. Teďka 24. července má být hodnocení, jak jednotlivé země dali, jaký dali plány vlastně pro klimatickou změnu. Jak ambiciozně, že myslím, že toho stane se pěkně za duše. Ale my plány máme hezký docela. No ale vlastně to, co, že my jsme to moc ambiciozní, že nechceme plnit ty závazky do roku 2030 ani 2050, takže já si myslím, že budeme jedna z zemí, která prostě ještě teda s Polskem asi a ta, která prostě nebude dobře hodnošená. Já jsem se chtěl zeptat, jestli se zabýváme tyto problematikou teďko, co Evropská komise dala takovou představu o tom, kam by měla Evropa směrovat dál, jako ty si pamatuješ, jak se ten materiál jmenuje. Ne, takhle, teďka se připravuje, což je vlastně jako nejdůležitější dokument, a to ještě si chci bavit, je 8. environmentální akční plán Evropské unie od 2020 až 2030, což je vlastně velice souhlasí s tím SDGs a podobně. Jo? Takže to je asi nejdůležitější materiál. A potom vůbec je se bude připravovat teďka Evropské komise celý vlastně nový, jak já nevím, jak se to přesně jmenuje. Jo? Ale, ne, teďka bude nová komise. A ten pracovní program té komise se bude celý připravovat. Ale z hlediska toho životního prostředí je nejdůležitější ten 8. environmentální akční program. Já jako jestli můžu k tomu, jako napiráte, když je na tím, tak tam máte všechny ještě svou rezervní týmy, které pracují na jednotlivých problémech, která dobrovolně. Tak tam najdete na těch stránkách, ty to bude zvládáno přesně. Rezervní týmy Senátu, je asi 8 a tam prostě zdržení své zasedání, o čem se tam jednalo a podobně. A tam můžete přihlásit a tuším, že do rezervního týmu můžete přistoupit i jako dobrovolně jako na návštěvu. Musí to být registrovaný příznivec, aby mohl komunikovat. Máme platformu, fórum, kde se prostě může komunikovat, tam člověk musí být přihlásený. No. To znamená to, že musí vstoupit nebo že tím říká, že je úplně souhlasí s naším programem, ale je příznivec a tím pádem má nějaký závazky vůči tomu, aby na tom fóru vystupoval, nějak prostě ne, to tam rozhodně všechno. A periodicky tam to něco probíhá, každý 14 dní nějaký ten na obranu nebo na životní prostředí nebo na další odvětví, je to tam furt něco probíhá ty diskuze. Mě informovali o taky základy věci, jako čísla Česká republika uchází za vždycky tu výročku do příše o organizování najvyšší na Evropské konferenci ministrů životního prostředí. A je, či je ještě šance to Jirka bude vědět, či už je rozhodnuté, kde bude. A teda hypoteticky čistě, vezmeme na to takovou konferenci, zorganizování takovou konferenci do strany České a poťažmo aj Slovenské republiky, když je dobří bola ještě časem Československá, že by ste podporili. Ale v podstatě je, či už nejdem s Kryškou po funuse. Maňa, obával jsem, že je to, ne ta s Kryškou po funuse, ale prostě je to zcela zabitý, protože ještě za sobotky, kdy, jak si to bylo daleko příznivější, a musím říct jako člen rady vlády, protože ten je rozvoj, že ten Sobotka vždycky na té radě vlády byl. Jo. Dneska ministr bohužel musel projednávat, se připravovat na, třeba na jednání vlády, takže to ani neřídí, ani tam není vůbec, jo. To je úplně ztracený. Jo. A už tehdy prostě nebyly peníze a řeklo se, ustoupilo se od toho.
že bychom to pořádali. Takže to nejspíš, jestli to vůbec bude a z nějakého odložení, tak to nakonec asi dopadne tak, že to bude prostě v Ženevě, v OSN. Podnět jako výbor. My máme teďka podvýbor pro udržitelný rozvoj, takže my dáváme podněty směrem k vládě, máme tu možnost, ale je třeba teďka bude v roce 2021 předsedat Česká republika a Evropské unie spolu s Francií a se Švédskem a my na to vůbec nic nepřipravujeme. My jsme interpelovali ministra životního prostředí, co v oblasti životního prostředí tam má nějaký téma, tak jediný říkal světelný smog, no, tak to je takový jako téma, jako je zajímavý, ale to je takový nekonfliktní téma. A vůbec, co se týká naší účasti v nějakých mezinárodních strukturách, tak ani tam naši lidi nejezdí moc. My jsme byli v OECD a tam se nejezdí naši zástupci na jednání. Když jsme se ptali, nás vnímají negativně, nebo co se jako nás mluví, co si vlastně mysleli, tak ten jeden nechtěl říct a pak říkal, no vlastně kdo nemluví moc. Že my se tak jako propadáme úplně v tom mezinárodním politice, jak to hrozná škoda, to je ztrácíme. Máme výhodu, že si nás mídia rozslovní psaví. To až se ani neplatou. Nech se páči. Tak děkuji moc za pozornost. Kdybyste něco, tak tam byla moje mailová adresa, tak ještě tak pište. Děkujeme. Děkujeme.